25. ledna 2006 kontroverzní podnikatel František Mrázek padá k zemi po zásahu kulkou přímo do srdce. František Mrázek byl zastřelen někde v těchto místech, když vycházel ze své kanceláře tady, v pražské Lhotce. Pro kriminalisty to rozhodně nebyl lehký případ. Ten případ byl jiný než jiné vraždy. A moc lidí hovořit nechtělo. My jsme se dostali do vysokých ekonomických a politických pater a v tu chvíli, protože na nás byly tehdy vyvíjeny tlaky. Vyšetřovacích verzí bylo několik. Podle jedné mělo jít o vyřizování účtů. Zájem na Mrázkově smrti měl mít prý Radovan Krejčíř nebo Tomáš Pitr. Spekulovalo se i o tom, že ve vraždě měl prsty rodinný klan Kočkových. To je vyložená lež všecko. Je to zorganizovaný, nevím, čí to je zájem. Podle takzvané Kubiceho zprávy mohla mít vražda politický motiv. O Mrázkovi se totiž říkalo, že měl archiv kompromitujících materiálů na mnohé politiky a tahle za nitky. Jeho vliv potvrzovaly i policejní odposlechy. Je to projedený s premiérem, tečko. Dobrý, tak tomu to řekněte tomu, co se tam tomu. A jestli tohle nebude, budu mít válku, kterou už nezažili. Ani jedna z hypotéz se ale nepotvrdila. Prověřování této vraždy bylo odloženo, protože se nepodařilo zjistit pachatele trestného činu. Podle vyšetřovatele Mrázkovy vraždy ale naděje, že střelec nebo objednavatel bude potrestán, stále je. Policie se stále pohybuje v prostředí závažných kauz a v prostředí, kde se pohybovali lidé okolo Františka Mrázka a z toho se usuzují, že ta šance je vždycky. Do promlčení Mrázkovy vraždy zbývá 10 let. Pavlína Kosová, Televize Nova.